Gaudí byl Antonio Gaudí, byl stavitel, který vlastně nedodržoval rovné linie. Takže ty domy nemají rovné balkony, čtvercové, tak jako u nás, ale mají mají vlastně všecko oble, jo? Oble balkony. Až uvidíte potom, můžu vám ukázat tady, dívejte se, jo? Tady vidíte, je to chrám nejznámější od toho Gaudího. Zkuste přemýšlet, děcka. Zkuste přemýšlet. Paní učitelko, proč jste si vybrala do pandemii? Já jsem si vybrala Azotus, protože si myslím, že to je ta forma, že děti to bude bavit. A že tam je spoustu věcí ze zeměpisu, z zajímavosti další, které si tak lépe zapamatují na výrobu odpada. Formou hry si vždycky víc zapamatuješ, než když třeba dělo si přečteš. A jak to souvisí tato aktivita se Španělskem? Všechny, ten Azotus má písmenka od A do Ž a všechny věci, které se týkají Španělska, vlastně začínají na ta písmenka. Takže třeba tam je, třeba hlavní město na M, Madrid, pláž na ostrově, v Kanárských ostrovech, třeba jeden z ostrovů, Fuerteventura a podobně. Takže si to počáteční písmenko je nějaká věc, která je spojená ve Španělsku. Ano, děkuji vám za vaše jmenování. Děkuji. A jak ta aktivita se potom přemýšlela, nakonec jsem slyšela španělskou, že taky mě napadly španělské pomeranče, protože mám pomeranče. Takže děti, když vyřeší nějaký parant, dostanou obrázky a skládají pucle na ten pomeranče a potom taky za odměnu dostanou několik sladkých pomerančů na svačinu. Takže paní učitelko, děkujeme vám za rozhovor. Já vám taky děkuji. Takže, pane Matěj, proč jste si vybral tu aktivitu? Tak mám rád matematiku a je to celkem pro sebe náročná přemýšlení. Máme dobře, tak si uděláme kousek pusa, když máme všechny kousky, nebo skládáme. Děkujeme vám za rozhovor a děkuji. Děkujeme vám za rozhovor.